Jseš live a můžeš si říct za čas. Tak jo. Zdravím všichni. Jsem zpět s dalším Doomem. Tentokrát je to Doom 1, ale na PlayStationu. Začneme, až tady to zmášknu, takže 3, 2, 1. Loading, načítáme z CDčka, jej. Tak, good luck. Good luck. Doom na PlayStationu používá levely, které jsou upravené ještě z portu pro Atari Jaguar, což je asi z roku 94. Jsou... Můžu se podívat? Ty levely jsou vošklivější, mají méně textur a méně detailů. Ale vtipný je, že to stejně nepomáhá té hlavní limitaci. Co se týče frame rateu, takže pro Doom 2 na PlayStationu prostě použili PC levely a běží to cirka stejně. Port na Atari Jaguar vyšel 28. listopadu 1994 podle webu. Cool, tak jsem se trefil. To byl ku dobře jediný konzolový port, co vyvíjeli přímo v id Software. Všechno ostatní dělal někdo jiný. Konkrétně tohle dělali nějaký Williams Entertainment, který se později přejmenovali na Midway a dělali právě Doom 64 a další Nintendo 64 střílečky. Nedělali i port na GBA? Ty jo, to nevím, kdo dělal GBA Dooma, o tom nic nevím. GBA jsem nikdy nehrál. Tak to nic, to byl David A. Palmer Productions. Ale ty to jenom releasenuli. Ale jestli to byli přímo developers, asi jo. Nebo teda, ne, jako port. Na té stránce, na který jsem koukal, je David A. Palmer Productions jako released by. Takže nevím, jestli jako Activision jsou jako publishers a oni jsou jako developers. Takže... Tak. Zmínil jsem, že ta hra neběží úplně na loknutý framerate. A proto je součástí runu taky redukce lagu, to znamená koukat se tím směrem, aby ta hra běžela na co největší frame rate a nespomalovala se. Že třeba v té... Tady se prostě budu koukat do stěny, no. Pokud možno, a ne na široké pláně. Teda nutno zmínit, že na prd celý run muset držet tlačítko na sprintování, ale co už, půl hodinu to vydržím. Je to namapovaný aspoň na něčem jako normálním, nebo je to nějaký trojúhelník ukraštěnej? Ty si můžeš přebindovávat ty klávesy na ovladači, takže já to mám na levém bumperu. Takže L2. L1. Ne, L1. Já jsem zase prohodil bumper a trigger. Což to vlastně na PlayStation hry... Nevím, jak často tě nechali přemapovat si tlačítka. Protože na Nintendo to bylo častější. Asi protože na Nintendo věděli moc dobře proč. Ale občas mi přijde, že to prostě bylo na rozhodnutí těch vývojářů, no. Zrovna asi jako
Carmack a id Software věděli, že prostě potřeboval, aby lidi byli schopní si přemapovat ty hry, ale když si vzpomínám třeba na Hidden and Dangerous, který jsem hrál na PS1, tam to vymyslel asi jako člověk, který nikdy neviděl hru na PS1 a nedá se to přemapovat. Ale překvapivě to, to je docela použitelný, když si člověk připomíná Hexen na Nintendo 64, to taky je namapovaný naprosto zlídně. Nemůžeš sprintovat a zároveň se rozlížet. Což by vlastně mělo běžet na portu na engine Doom, ne? Na pletu jako Hexen. Jo, Hexen. Doom engine. Zvláštní, no, docela. Nicméně PS1 verze proti té PC verzi, jestli se nepletu, má dost upravený to ambient osvětlení, to je dost vidět. Taky má, používá vlastně, to jsem zmiňoval, ty zvuky, co pak byly v Doom 64 a má ambientní soundtrack od stejného skladatele, což je Aubrey Hodges, je expert na ambientní soundtracky, který dělal i soundtracky do Nintendo verzí na Quake 1 a 2. Což, že Quake 1 to bylo na PC verzi, to je Dreznor. Dreznor, ano. A i ten nedělal i částečně Quake 2 na Dreznoru? Pokud vím, tak tam je ten příběh takovej, že on to měl původně dělat a pak nevím, jestli ho nechtěli, nebo neměl čas nakonec, nebo tak něco. Takže většinu jeho zvuků, co pro Quake 2 udělal, tak nahradili až na to skákání. Jako jedinou písničku, kterou si teď, nebo písničku, kterou si vybavím z Quake 2 je Descent into Cerberon, to je tak všechno. Já si nevybavím nic z Quake 2, při mě přišel. Já mám pocit, že... Docela generický. Já mám pocit, že se jmenovali Sonic něco, to. Jo, to je pravda. Název tý kapely zní jak songa od Dragon Force. Páně, teď jsme už v E1M8, boss fight s dvěma baronama, ale na PlayStation verzi hra není rozdělená na epizody, což znamená, že když odejdu z tohle levelu, tak přijdeme plynule do obsahu z epizody 2, ale můžeme si nechat všechny zbraně a celý inventář vlastně, což je docela fajn. Je taky krásně vidět, jak kolem celého toho konce, kde ty dvěma otevřeš, se ti celá ta mapa, že jo, vidíš ten obrovský svět a uprostřed jen ten teleporter, jak oni kolem dokola udělali ty stěny, aby trochu jako vylepšili výkon tý PS1. Jo. Co všechno ty změny od Jaguaru. Včetně toho, že tady ty textury jsou úplně jiné, protože v PC verzi je tady taková ta zelená mramorová textura. To je PlayStation only trick, to je možný mačkat tlačítka přes stěnu. Tak jsem neslyšel, jestli se mi to povedlo. Jo, nepovedlo. Už. To znamená, že se nemusím zabývat s kakodémonem, který tam kempí schody. Když bych to trefil, že bych to zmášnul rychle, tak je to výrazně rychlejší. Tenhle level je hodně zmenšený proti originálu na PC. Stačí jenom dělat jednu zatáčku a ne ten modrý klíč. Čas pro nejlepší zbraň celé hry, plazmovou pušku.
Už nic jiného nepotřebuje. Hlavně když na nejnižší obtížnost, na kterou samozřejmě hraju, v rámci rychlosti, tak dostávám dvojnásobnou munici. R2M4, to je další level, kde jsou textury úplně jinak, ale tady zase původně nebyl ten mramor a tady ho použili. Což nedává úplně smysl, vzhledem k tomu, že tyhle levely by ještě měly být na měsíci, na základě na měsíci Deimos a ne v pekle. Jo, tahle lokace je úplně změněná, tady kde se beru žlutý klíč, a to proto, že v Jaguar verzi nebyly drtičky, takže přepracovali celý ten puzzle. Na PC verzi prostě se bereš klíč a pak tě zaskočí drtička a místo toho je z toho takovej dva bouda. R2M6 je asi můj nejméně oblíbený level na PC, protože je strašně tmavý. Já se moc bojím v tom labirintu, ale tady jsou barevný světýlka, tak je to mnohem v pohodě. Taky usekli část toho levelu. Přímo tady. Je ta... ten falešný exit, ale v téhle verzi nic takového není a rovnou mi hra vydá klíč. Takže vhodně kratší. Tadyhle je to tmavý bludiště. A tady je celkem v pohodě vidět. Spawning Vets, to je R2M7, což je na PC asi jeden z největších levů, což je taky výrazně zmenšený. Já nevím, kolik Jaguar měl ramky, že přemýšlím, jaký limit oni potřebovali na to, aby načetli ten level do paměti. Můžu se tě podívat, PlayStation má 2 MB. 1 MB grafický paměti. A tady Jaguar měl 2 MB RAM a na grafiku měl... Jestli má 2 MB RAM, tak je to stejný teda. A grafický procesor měl 4 KB interní RAM. Jo, tak to je výrazně méně teda. Takže pravděpodobný, že museli část té RAMky použít na grafiku. Tohle je první z levelů, který jsou exkluzivní pro PlayStation verzi a já se ho pokusím celý skipnout tím, že zmáčknu tlačítko skrz stěnu. Výborně.
Další level je taky unikátní a nahrazuje E3M1 z PC Dooma. To je teda jeden z těch lepších, unikátních nebo exkluzivních levelů. Teď je otázka, co oni uvádějí těma 4 kilobajtama interní paměti, jestli to není jako cache myšlení, protože PlayStation měl potom 2 kilobajty. Já vím, že PlayStation měl 1 MB jako grafické, řekněme, VRAM, kde si mohl nechávat textury. To měl, ano, ale já teď hledám schválně, kolik měla Jaguar a nemůžu to najít. Se z tohoto čtu zbavit pocitu, že ten Jaguar byl trochu výkonnější, už minimálně protože měl Z-buffering, který PlayStation neměl. Měl Jaguar CDčka? To je jediné, co mi napadá, protože by měli Edom, takový ten šílený. Existoval Ether Jaguar CD, který byl strašně faulty a nefungoval pořádně. Prosím, jenom potom odpoví... dost tomu jako... to napomáhá to, že o tom AVGN dělal video. Takže všechny ty hry na Jaguar byly cartridge based, no. Jo, tak možná proto museli změnit ty levely. Určitě mít míň textur, menší variatu. Míň různých textur. Tenhle ten level, to je E3M6 Not Erebus, ten byl hodně teda rozkouskovaný, skoro není k poznání. V originále je to první otevřený level pod skyboxem a ten je vlastně rozpůlený na dvě části, ale naštěstí je v něm jenom jeden klíč, který se přesouvá jenom podle obtížnosti, takže na nejnižší obtížnost je to level tak na 10 sekund. E3M7. Dobře, beru zpátky, tohle je ten nejhorší level ze všech. No. To hlavně proto, že tady budu muset udělat skip. Takový skok na PlayStation verzi oproti PC je vyšší gravitace, takže Doomguy, když jako skočí, nebo řekněme přepadne přes okraj nějaké plošiny, tak spadne mnohem rychleji, což stěžuje výrazně pokusy přeskakovat škvíry. Ale to je přesně to, co budu muset dělat na chvíli. Dřív ale potřebuju klíč. A tady pokusím použít line-up. Tady se srovnám s texturou na stěně. Pak poběžím šikmo doleva a měl bych přeskočit tu mezeru. Klasické. V practice to fungovalo. Ano.
Ale to je krásný důkaz té zvýšené gravitace, protože na kompu už bys to dávno přeletěl. To bys možná přeletěl i bez nějakého line-upu, předpokládám, protože ten gap mi přijde, že je docela malej na to, aby on to přeskočil v rozběhu. Bystřejší z vás si možná všimli, že po dokončení levelu z epizody 2 nebyl Cyber Demon, a to proto, že byl přesunutý a slouží jako boss epizody 3, nebo obsahu epizody 3. A špatný. Špatný tlačítko. A Spider Mastermind, pokud vím, tak v téhle verzi snad ani není. Určitě není v Doomu 1. Možná v Doomu 2 potom. Ale nekončíme, jelikož součástí kampaně jsou i levely z epizody 4, která vyšla po 2 roky po Doomu 1 jako rozšíření, ale protože tenhle port je z roku 95, tak obsahuje i tyhle levely. Ne teda všechny, respektive obsahuje jich půlku. To znamená 4 levely z epizody 4. No, ale znamená to, že ty levely už nejsou z té verze pro Jaguar, protože na Jaguar nikdy nevyšly, takže jsou velice podobný levelům na PC. Což se teda projeví částečně na frameratu, konkrétně v tomhle levelu. Perfect Hatred E4M2. Vidíte, jak to asi poběží. Teď jsme tak na 10 FPS. Tady musím zmášnout další tlačítko skrz stěnu. Jo, výborně. To skipne potřebu schánět žlutý klíč. E4M3. Beru červený klíč a teď tady tajným teleportem můžu rychle se vrátit na začátek levelu. E4M4, ten level, co nechápu, proč je na čtvrtém místě v epizodě, protože je z celé epizody asi nejlehčí. Výrazně lehčí než první dva levely určitě.
Ono to teda nevypadalo nějak obtížně, protože zase na téhle verzi si můžu nechat zbraně, ale... Jsou to jedny z těch nejtěžších, důmu jedna. Jo, a já jsem kecal samozřejmě, že jsou čtyři, protože je jich pět. Ještě vlastně v finále epizody 4, E4M8. Snažím se koukat co nejvíc do stěny, abych se ta hra nesekala tolik. A další tajný teleport, který můžu použít jako zkratku. Fight tohohle levelu, ale není tady Spider Mastermind, takže musím zabít 4 Hell Knighty místo toho. Teď chci skupiny lepky zbrat hápka. Tak. Ale pořád nejsme u konce, protože hra končí ještě dvěma exkluzivníma levelama. První je Twilight Descent. To je asi nejdelší level ve hře. Waste BFG shotu na jednoho brokovničáře. Poslední těžký trik ve hře je další takový skok. Pokusím znova nalajnovat. Ještě do rohu, tady by měl být pět zelený pixel. Tak. Ještě jednou. Teď pomocí toho malého schůdku chci vyskočit na ten vyšší schůdek. To je moc, doleva. Vůbec nevidím ten pixel, co by tam měl být. Lepší. Ne, není.
možná je čas zahodit lineup. Musí to od voka. Výborně. Tak a tohle je poslední level. Co ty tam píšeš? Už píšeš check over rest? Ne, ještě ne. Mám. Tady se nás skipnul modrý klíč, protože to tlačítko jde prostě zmáčknout přes tu malou škvíru. A už jsme skoro u konce, až máš tlačítko na odejdení z levelu, tak je time. Právě teď. GG. A máme dokonce voiceover na finální obrazovku. But then Earth Control pinpoints the source of the alien invasion, and you GG. Are their only hope. Čas byl 31:02:01. To je úplně maraton TV. Ten Doom 2 tam je kvůli toho, protože si prostě dashboard vzal to ičko, nenašel nic takového na tom, na Twitchi, tak tam dal prostě to, co tam to ičko mělo, takže... Oni to mají asi jako že... Ultimate Doom, že to Doom 1 obsah. Asi jo. A nebo to mají možná jenom jako Doom bez 2016, bez ničeho. Ale to je jedno, je třeba na to asi dávat pozoru těchto her, co takhle nemají ten název na Twitchi, no. Každopádně to je jedno. Děkujeme za run a dál bude Alien Isolation, No Major Glitches, Nightmare od Michaileviče, takže za chvíli jsme zpátky. No a když jsme u toho, tak právě přišel donate, takže Mili poslal 500 korun a píše Kovičovi, chlape, seš fakt dobrý, takže seš dobrý,